lesů v okolí Prostějova se výbuchy a střelba ozývají téměř každý den. Desítky Čechů se tady už několik let učí přežívat v extrémních situacích. Učí se zvládnout velkou fyzickou a psychickou zátěž, pracovat v týmu, ovládat nejmodernější techniku a nové zbraně. Učí se v tichosti pozorovat nepřítele, rychle zachraňovat rukojmí, učí se neomylně ničit a především zabíjet. Česká armáda z těchto lidí vytvořila elitní jednotku. Takové muže chce Severoatlantická aliance a snad i svět, ve kterém žijeme. Jde o šestou skupinu speciálních sil. Vybíráme si lidi skutečně ty nejlepší, kteří se dají vybrat. To výběrové řízení trvá více než 7 dní. Jde o psychotesty, tělesnou zdatnost, samozřejmě zdravotní stav a pak zkoušíme lidi v zátěžových situacích. Speciální síly jsou plně profesionální. Jejich malé bojové skupiny se cvičí tak, aby uměli operovat v týlu nepřítele, a to v horách i na poušti. Většinou sbírají informace, jindy podnikají přímé akce proti lidem nebo objektům. Velitelé prošli školením v americké armádě, vojáci mají minimálně maturitu. Bude to chtít na menší rychlost, že? No jo. No rozhodně. Chce to jít víc dopředu, zde máme stromy pod sebou, pod nocosem. Ještě 30 metrů, dopředu, ještě dopředu. Slaníme tam, kde nemůžeme sednout s vrtulníkem. Slanění samo o sobě je pomalejší oproti tomu výsadku přistáním. To znamená, že pokud můžeme přistát, tak je vždycky výhodnější s tím vrtulníkem přistát, tak aby ti lidi se rychle dostali pryč. Součástí výcviku je například výsadek ve výšce 4 kilometrů. Vojáci svůj padák otevřou až nízko nad zemí a pomocí satelitního navádění přesně přistanou. Určitě každý, kdo někdy skákal volný pád, tak ví, že to je adrenalinová záležitost, protože když vyskočíte v rychlosti 200 km v hodině z letadla ve výšce 4 km třeba a začnete se řítit k zemi, tak vždycky je tam adrenalin. To asi, kdo nemá u toho adrenalin, necítí, tak je blázen zřejmě, nebo není úplně v pořádku. Jak kdy jste se naposled bál něčeho? To vám nejsem schopen říct. Strach při výcviku nějaký není. My si nemůžeme dovolit takový komfort, aby jsme měli strach, protože ten strach by nás mohl zaslepovat. Samozřejmě zase strach je subjektivní, každý určitý nějaký strach pociťuje a když půjdeme do ostré akce, tak určitě o ty lidi určitý strach mít budou. Ale je to, řekl bych, není to strach, jsou to spíš obavy a musí to být jenom do takové míry, aby to neovlivnilo moje objektivní myšlení. Z těch lidí tady jako nikdo nemá strach o život? Neslyšel jsem o tom někoho mluvit. Nikdy jsme ještě nebyli vystaveni něčemu takovému, co by byla ostrá akce. Ale strach, já si myslím, že má úplně každý. Akorát je to věc, kterou nás učí tady potlačit. V civilním životě se bojíte, že o své blízké, bojíte se, pokud vám někdo onemocní. Takové ty běžné věci, jako každý jiný člověk. Extrémní fyzická a psychická zátěž a nedostatek spánku. Takovým vlivům jsou vojáci vystaveni. 80% zájemců se k jednotce nedostane, další jsou vyřazeni během výcviku. Ve speciálních silách lze zůstat maximálně 10 let, pak tělo odchází jako u vrcholového sportovce.
Majka se stavuje na šestou! Typické, co ty lidi může potkat třeba v Afghánistánu, jsou někde vysazení, přesouvají se do místa, kde zřídí pozorovací stanoviště a budou pozorovat nějakou zájmovou oblast. Jdou a po cestě narazí na nějakého nepřítele, může to být kdokoliv, nějaká teroristická bojovka, náhodní ozbrojenci. Ti na je přepadají střelbou. Jeden člověk simuluje zranění, někdo ho musí odvléct pryč z toho ohroženého prostoru, někdo těm lidem musí dávat krytí, to je ta krycí skupina první. A medic toho týmu mu poskytne základní ošetření. Zranění, chyť to. Drž to. 7 minut. Každá skupina na 4 lidi je jeden vyškolený medic, který má zvlášť k tomu kurz bojového jakéhosi zdravotnictví, který absolvuje v lékařských zařízeních našich vojenských, a tito lidi jsou jaksi nadstandardně vycvičení. V reálných podmínkách konflikt, například v tom Afghánistánu, úkoly, které ty lidi mají plnit, zátěž batohu nepůjde pod 30 kg nikdy a řekl bych, že nepůjde ani pod 40 kg. Jsou těžké chvilky, člověk, my tomu říkáme chrčet. Není jich málo, ale zase co člověka nezabije, to člověka posílí. Nesmíme propadat jakýmkoliv stresu, musíme se spíš jako podpořit dobrým slovem a prostě nějakou pomocí drobnou. Když při tomto povolání zjistíte věci, které jste o sobě nevěděl, a zjistíte limity, které máte jak fyzické, tak psychické, a naučíte se o sobě strašně moc věcí. V práh bolesti určitě se určitým způsobem může posunout, každopádně každý to asi zná, jsou návykové látky, drogy, alkohol, které bolest posouvají, určitě má vliv i stres, únava, promrznutí nebo naopak přehřátí, ale jak říkám, bolest je individuální věc. Nejde o to bolest potlačit, když vám někdo bolest chce udělat, tak vám ji udělá. Jde o to, abyste s ní dokázali pracovat a byli připraveni na to, že ta bolest přijde. Lék na všechno podle mě je humor. Ten funguje úplně nejlíp, a i když máme možná trošičku specifické, ale určitě ten vytáhne člověka ze všech sraček. Třeba my mezi potápěčama máme takovou zvláštní, že mluvíme hodně úryvkama z filmu, jo, že vlastně jaký komiksní situace si vyjadřujeme. Prostě, když to řeknu, jak přijdu do práce, a v podstatě smějím se až do konce pracovní doby. Je to asi jediný lék tady na to. Většinou naše práce je opravdu spíš klidná, promyšlená činnost, kde se jedná o sběr nějakých strategických informací, tak aby jsme byli schopni podporovat rozhodovací proces našich nadřízených stupňů na té nejvyšší úrovni. Speciální síly cvičí, jak se co nejtěžší přiblížit na místo, odkud je možné pozorovat nepřítele. Vzdálenost 50 metrů vojáci někdy překonávají více než 2 hodiny. Jindy se zakopou a pod zemí už zůstanou. Ta dvojice se tam střídá zhruba po 24 hodinách, potom odchází do zázemí, nebo tam může být celá skupina a pak vykonává veškerou potřebu uvnitř pozorovacího stanoviště. Je to řešené formou pytlíku a nějakých kanistrů. Já jsem prostě chtěl to zkusit, jestli se mi podaří dostat se k těm nejlepším, a zaplať mámu se mi to podařilo. Je to dobrodružná práce, která mě baví, a proto je práce moje hobby. Možná jsem asi až tak dobře nevěděl, jestli
mě čeká to, co mě čeká, ale určitě jsem hledal v první řadě dobrodružství asi. Finanční stránka není zanedbatelná a pokud jde o finance, tak jsme na tom velice dobře. To si nikdo nestěžuje, ale i tak si myslím, že to je spíš koníček. Musí to být koníček, musí ten kluk to mít rád, tu práci, protože jinak se ta práce dělat nedá. Pokud ten člověk to nedělá naplno na 100%, s tím, že ho ta práce baví a kouká jenom na peníze, tak to nemá cenu. Je to v mnoha směrech extrémní činnost veškerá. Je to náročné fyzicky, psychicky, sahnete si na dno svých sil, můžete zjistit, na co máte, na co nemáte. Je to prostě taková zkouška, co jako člověk dokážete. Naposledy se ke speciálním silám hlásilo 200 zájemců, ale zátěžovou zkouškou prošlo jen 8. Ti se dočkali elitního výcviku, který se podobá tréninku britských protiteroristických sil SAS nebo speciální americké pěchoty Rangers. Právě SAS už britská vláda nasadila do bojů v Afghánistánu, kde nadále pokračuje hledání posledních skupin teroristické sítě Al-Qaida. Řada mužů z 6. skupiny už má zkušenosti z mírových misí na Balkáně. Někteří v Afghánistánu doprovázeli vojenskou nemocnici. Při svém dalším nasazení se čeští vojáci už mohou účastnit přímého boje. V tomto případě ti lidi nacvičují akci, kde jeden z našich příslušníků byl za dozajetí někde nějakými teroristy a oni nacvičují přepad objektu, zabití teroristů a vysvobození tohoto rukojmího. Část té podskupiny se dostává ke dveřím, kde instaluje nálože, vyhodí do povětří dveře, jdou dovnitř, provedou samotné zabití teroristů, osvobození toho rukojmího, kterého vyvlečou ven. Udělají zběžnou rychlou prohlídku objektu, pokud by tam byly nějaké cenné zpravodajské informace, tak abychom je mohli získat a vzít sebou. Dál ten objekt zaminují a vyhodí do povětří po odchodu pryč. Je to týmová práce. Je důležité, aby lidé se velmi dobře znali. Samozřejmě každý ovládá něco jiného a hodně dbáme i na to, že hodně lidí má i původní profesi. Při této práci ten člověk sám neznamená vůbec nic, dá se říct. Tam je to hodně ovlivněno tou spolupráci mezi skupinami. Lidi pracují v týmu a každý člověk musí vědět, že všichni ostatní pro něj udělají maximum i z nasazení vlastního života, aby ho dostali z potíže, aby ho zachránili. My lidi nikde nenecháme. Musí být snad ještě víc než kamarádi, protože tato práce opravdu vyžaduje specifický přístup lidí jak v práci, tak i v civilním životě. Je to takový zvláštní, asi pro civila dost nepochopitelný. Potapické jednotky se používají třeba při obsazování břehu před samotným vyloděním ostatních jednotek, aby vlastně zajistili bezpečnost toho pobřeží při samotném vyloděvání. Dělají záda těm, co přijdou po nich.
Velká kitty. V takové vodě není vidět ani natažená ruka, takže tam se spoléháme čistě na buzolu. Táháme se u trhaviny. Jo, vlastně máme v nepromokavých vacích, taháme i zbraně, takže po vylodění na břeh jsme schopni vlastně jakékoliv činnosti, tak jako kdyby jsme fungovali v lese. Vybuštiny se používají pro ničení objektů pod vodou, jako jsou mostní pilíře, demolice hrází, lodě a tak dále. Musíme si dověřovat, řekl bych víc než 100%, jinak by člověk myslel úplně na něco jiného, než na to, že ten úkol zvládne dobře. Samozřejmě nemůžu vám říct 100%, že když nastane nějaká bojová situace, že někdo neselže. Prostě každý máme nějaké skryté vady, které vyplynou na povrch za určitých krizových situací. Bojíme se jich úplně všichni, ale maximálně se snažíme eliminovat. I si myslím, že se to dá hodně potlačit do pozadí tím, že prostě nároky, podle kterých si nás sem všechny vybírají, jsou natolik vysoký, že si myslím, že těch chyb nemělo být zas až tolik, aby jsme si mohli myslet, že by to mohlo takhle dopadnout. V dalším nácviku jednotka přepadne auto, aby se zmocnila jednoho člověka uvnitř. Řidič vozu bude zastřelen. Vojáci jsou vycvičeni, aby všechny nepřátelé dobíjeli střelou do hlavy zblízka. Tak vylučují riziko vlastních ztrát. Rychlost je klíč, protože ta akce samozřejmě tak, jak byla provedena tady, to znamená hlasitá léčka, kde dojde k odpalu náloží, dojde ke střelbě a je tam slyšet hodně hluku. Ti lidi se prozrazují a okamžitě po nich někdo může jít, takže oni mají velice krátkou dobu, aby opustili prostor. Hej, van, na zem! No jo, co máš? Idiote! Co to? Každý z těch lidí přesně ví, co má dělat, kam půjde, na jaký signál tam půjde, kdy se bude pohybovat z toho místa. Na druhou stranu, jak se říká, žádný plán nepřežije kontakt s nepřítelem, takže ti lidi jsou soběstační, musí být schopni se samostatně rozhodovat a pružně, flexibilně reagovat vždycky na situaci, ale každý z nich to přesně ví. Plánování takovéhle operace není hodinová záležitost, ani dvou, ani tří hodinová, to vyžaduje delší koordinaci. Se nějak vyčítá na to, že by někdo byl zajmut a vyslýchal na třeba mučen? Samozřejmě ti lidi se také učí, jaké zhruba můžou být výslechové techniky, když z nich někdo má dostat informace, jaká je taktika těch výslechů, co na ně asi kdo může zkoušet, aby věděli, co se děje, když to na ně někdo zkouší. Aby ti lidi ztratili iluze, které mají jako normální lajci, když přijou do armády z těch různých filmů, aby si nehráli na nějaké ramba, nedělali ze sebe drsňáky a tvrdáky, ale spíš, aby se chovali chytře, byť můžou vypadat jako zbabělci, aby komunikovali jak v oblasti verbální, tak neverbální komunikace s tím nepřítelem tak, aby ho nějak neprovokovali k nějakým činům, aby si to nedělali horší, než to mít můžou. Hit!
V tomhletom domě potom jsou procvičovány střelecká příprava, většinou bojová střelba, tam se využívá důkladného plánování, různého krytí zvenčí, ostřelovačů, různých trhavin, různých prostě věcí, tak aby jsme odpoutali pozornost těch teroristů, nebo aby jsme je mohli nějak vyplašit, překvapit a další věci. Většina těch úspěchů operací závisí spíš v přemýšlení, než v nějaké střelbě. Někoho zabil? Ne, já jsem nikoho nezabil. A myslíte si, že jste připraven na to, že to budete muset udělat? Já si myslím, že jsem na to připraven. Nikdo samozřejmě z nás nechce zabíjet, ale pokud ta situace nastane a někdo bude chtít zabít vás, tak to samozřejmě uděláme. Je to pravda, no. Je to tak, že člověk si možná maluje kolikrát opravdu špatné myšlenky tady na tuto stránku, ale zase charakter tady té práce mě staví do takové pozice, že pokud bych se k tomu stavil nějak negativně, tak to budu já, kdo bude mrtvý, takže buď já nebo on. Tady to je moc velká filozofie. Tady při tom mým nabitým denním životě se nedá vůbec říct, že bych měl čas přemýšlet ještě nad takovýhlema věcma. Počítá se s tím a to je život. No, my jsme vojáci. Takže my jsme připraveni to udělat, pokud pro to bude vhodný okamžik. Je to práce a tam rozhodují za mě nadřízený a já plním.